Vítejte u říjnového videozpravodaje. Dnes vás vezmu na virtuální otevření víceúčelového hřiště, které nabízí širokou škálu volnočasových aktivit. Tak se na to pojďme podívat. Tento projekt ležel v šuplíku od roku 2018. Žádostí o dotaci jsme podávali tak dlouho, dokud jsme neuspěli. Celé hřiště je oplocené a ve vstupní části máme zázemí se šatnou a sklad na sportovní náčiní. Celé hřiště je uzamykatelné, to znamená, když budete sportovat, jsou vaše soukromé věci v bezpečí. Víceúčelové hřiště je 34 metrů dlouhé, 17 metrů široké a má gumový syntetický povrch. Oplocení je tvořeno zhruba 1 metr vysokým dřevěným mantinelem a do výše 4 metrů je pletivo. Hřiště je dostupné všem, pravidla pro používání jsou uvedeny v návštěvním řádu, klíče vám bude půjčovat správce a vy mu je budete vracet. Hřiště je lajnováno pro jednotlivé sporty, malá kopaná, volejbal, tenis, basketbal, házená a florbal. Dříve na tomto místě stálo zdevastované antukové hřiště, které se nám podařilo proměnit v krásné prostředí pro sportovní aktivity. Tak ať vám slouží, milí občané. Z říjnového videozpravodaje už je to všechno a já se budu těšit příště u dalšího videozpravodaje. Na viděnou.